28 let, 186 cm, 100 kg, Sparta Končice Vsetín. Trenér Marek Rožnoviák. 7 zápasů v MMA, jeho koníčky jsou hokej. Jeho zápasnický vzor je Fedor Emelianenko. Martin Dědek! ...25 let, 184 cm, 90 kg. Hanuman Gym Praha, jeho trenér Petr Macháček a Filip Lehmann. Jeho zápasnický vzor Daniel Vítovec. Jeho cíl chce bojovat na velkém galavečeru organizace I Am Fighter. Jeho motto... ...žít, vydělat balík, denně šukat jako Alík. Matyáš Netuka! Takže před sebou máme druhý duel dnešního večera. Tady v obchodním centru Šestka. Martin Dědek versus Matyáš Netuka. Souboj v kategorii nad 85 kg. Matyáš Netuka, žluté trenýrky, proti němu tedy 28letý Martin Dědek. První kolo začíná. Jen možná ještě připomenu, dnes jsme to nezmínili, pro ty, kteří třeba sledují poprvé tento gala večer, takže v těch prvních třech kolech se neboduje a že se vlastně jeden bojovník druhého snaží ukončit až teprve, když se mu to nepodaří, tak vlastně v tom nastaveném extra roundu tam teprve se tam dochází k bodování. Takže i když vám připadá, že třeba po tom prvním kole byl někdo lepší, tak se všema, že začíná se opět od nuly po přestávce, takže o to je to zajímavější. Ale počítají se samozřejmě ani fauly, jako jsme mohli vidět na začátku, ten první low kick mezi nohy Matyáše Netuky. Skočený takový Superman punch. Oh, pěkný high kick. A znovu, ta levačka tam chodí Matyášovi. Ještě kolena, zatím tedy do krytu. Martin Dědek je v té obraně poměrně pozorný, ale i dost pasivní. Ty kontry před malou chvíli šly do vzduchu, teď se spíše zabalil. No, ale ty high kicky, ty tam prošly oba dva, ať to je přes ruku nebo ne, bylo vidět, že ta reakce tam byla jasná. A znovu Matyáš Netuka v útoku. Teď kolena, nebo pokus o koleno na druhé straně. Znovu high kick levou rukou, ale tentokrát pozorný Martin Dědek. Byl high kick za levý overhand a vypadá to na nějaký eye poke. Toho jsme tady měli minulý Street Fighter poměrně dost. Ale i to ke sportu patří. No, teď tam ty údery prošly skrz ten boják a kontry Martina. Martin má takovou menší karenci, ale za to mi přijde, že teda do každého úderu se opírá naprosto vší silou. A hlavně to působí, že ty údery, které na něj dopadají, ani ty high kicky na něm zatím nejsou moc znát, že má dobrou výdrž. Oh, krásný round kick. No, aby Matyáš si trošku nevyšťavil, vypadá to, že zatím mu to všechno funguje a to byla tvrdý round kick. Pod žebra Martina. Klinče kolena od Matyáše. Ale znovu, jak jsi zmínil, Martin opravdu dává do těch úderů velkou sílu. Bohužel pro něj často netrefuje. A vidím, že Matyáš to chce taky ukončit, tak dává strašnou sílu do každého úderu. I do těch kolen se opírá. A taky se bojím, že v tom druhém kole to bude znát. Tak závěrečný 10 vteřin. Další hajky. Tenhle už bylo cítit. No. Tak závěr kola patřil Matyáši Netukovi. Krásně tam dal nejdřív high kick, ale hlavně pak ta rána na obličej, po které krvácí Martin Dědek.
Máme ho tady přímo před naším stanovištěm a můžeme potvrdit teda, že z nosu mu to opravdu teče řádně, ale nebál bych se toho, že by ho to zastavilo, protože to, co sežral předtím, si myslím, že bylo daleko ničivější. Důležité je, aby nebyl zlomený nos, protože to je samozřejmě velká komplikace. Stále tam, zatímco my sledujeme opakované záběry, probíhá ošetření Martina. Vypadá to, že bude pokračovat. Výborně, jdeme na druhé kolo. Vidíme, co to s Martinem udělá. Zda ho to pořádně nabudí, a nebo trochu zpomalí. No, vidíme, že Matyáš šetří síly, šetří každou vteřinu. Petr Macháček moc dobře zná tyhle ty fígle. Tak druhé kolo odstartováno. Matyáš je v tom obráceném gardu a evidentně z něj umí pracovat a trefovat tu přední dlouhou a zadní hajky. Matyáš má poměrně dost ruce dole a Martin tu přední ruku nemá úplně špatnou, takže tam bych se trošku bál o to. První low kick Matyáš trefil, druhý mu uhnul a tady už je přestřelka rukama. Martin se netrefil, toho využívá Matyáš, ale jdeme na zem. Tak uvidíme, Martin má výhodnou pozici a samozřejmě šel do ground and pound, ale Matyáš se dokázal zvednout. Hned toho využívá k dalšímu útoku. No, v tom útoku je poměrně odkrytý, toho by Martin mohl využít, ale na druhou stranu Matyáš se trefuje. Teď jsme viděli levačkou, se pokusil Martin trefit, ale ta zadní tam jde vedle stejně tak, jako teď ty údery Matyáše. No, Matyáš už pořádně oddychuje, ten high kick už byl takový nedotažený. No, teď si myslím, že to by mohla být chvíle pro útok pro Martina. Matyáš tam stále těžce oddychuje, teď rychlá přední od Martina Dětka. Teď se k útoku odhodlal Matyáš, je to opravdu lítý boj. No a tady vidíme, že Matyáš už je opravdu absolutně vyčerpaný. Tak jak jsem říkal, to první kolo vypadalo a aspirovalo k tomu, že takhle to padne. Ještě to zkouší, Marti tam jde do kontru a pěkný high kick. Zůstává se to zvedák do zadní. Hák. Nápor, drtivý nápor Martina Dětka. Matyáš je hodně pasivní. No a to s ním nevypadá příliš dobře. Je to tak, je to konec. Parádní souboj. Myslím si, že to dopadlo tak, jak si predikoval. Opravdu vlastně po tom prvním kole se Matyáš dost vyšťavil. V podobném stylu pokračovalo i to druhé kolo a Martin vlastně využil toho, že Matyáš už byl v té poslední minutě druhého kola hodně vyčerpaný. Že má tvrdší hlavu. A už to měl snadnější. Tenhle zvedák, ten byl úplně čistý a zvednutý z té zadní nohy. Krásný závěr. Matyáš tohleto strašně pocenil. A tady zůstal stát opřenej o to pletivo a už nedělal vlastně vůbec nic. A byla jenom otázka času, kdy to rozhodčí ukončí. Na
opravdu vynikající souboj v kategorii nad 85 kg, co jsme sledovali, je Martin Děrek versus Matyáš Netuka. Dámy a pánové, máme tu vyhlášení druhého zápasu dnešního Street Fightera. Tento zápas se musel líbit. Kluci, i když byli těžký nebo jsou těžký, udělali velmi atraktivní zápas a o spoustu tvrdých úderů nebylo nouze, ale vítěz je jenom jeden. Ve druhém kole TKO Martin Děrek!